Klinika v Bernu podává nemocným s roztroušenou sklerózou přípravek na bázi konopí ve formě kapslí. Pomáhá mi to lépe spát. Hlavně na noc je tenhle přípravek skutečně moc dobrý. Navíc se ráno probouzím mnohem uvolněnější, je mi daleko líp, protože občas to bývá po ránu skutečně dost zlé. Mohu říct, že jiné léky, které bych mohl užívat, jsou velice silné a mají také nezanedbatelné vedlejší účinky. Proto jsem se jich nikdy ani nedotkl. Nebral jsem žádné jiné léky proti třasu nebo křečím právě kvůli těm závažným vedlejším účinkům. Zatímco v tomto případě nejsou vedlejší účinky žádné a já doufám, že mi tyhle přípravky pomohou. Ve Švýcarsku je povoleno pouze lékařsky odůvodněné užívání konopí. Ze 300 hektarů, na němž konopí roste, je jich legálních jen 40.